Zdravím vás u Daily Challenge 2, teda 20. ne, ale 18.6.2020. A zatímco mě tady postava jede ke Great Plains, tak já vám ukážu, kde dneska má být Madame Nazar. A ta má přebývat tady, jak je Bulger Glade nápis, tak ta touhletou cestičkou, tady takhle vedle cesty. Tak a teďka už jdeme do hry, protože už mě postava dojela tam, kam potřebuju. Takže se můžeme do toho i pustit sami. Já si tady jenom dojedu, kam potřebuju, aby jsme to pak měli rychlejší a lehčí. Tak jo. Asi už tušíte, co bude v Daily Challenge dneska. A my se na ně jdeme podívat. Takže jako první je tam fish caught with a lure. Takže lure to jsou ty, když dáte tab, když vybíráte bait, tak dole. A lure to vlastně návrady, kterýma jako potahujete a ta ryba se vám na to pak chytí v tom tahu. Takže to nejsou ty, co stojí, ale to i tu návnadu, jakoby ten lure, tak potahujete. To jsou ty třeba special river lure a podobně, jak používám na sockeye, salmony a podobný věc. Nebo na velký ryby. Na hodně velký, na střední a hodně velký ryby. Tak potom tady máte dva hideouty, jako vyčištěný. A to říkat nebudu, kde jsou. To je jednodušší v popisku videa. Když si rozkliknete tu interaktivní mapu, tak tam si vyberete hideout a tam jednak máte pozice těch hideoutů a jednak tam máte, kterou denní dobu se můžou spawnovat, protože je to nějaký pátek zpátky, tak Rockstar vydal update, kde se mění i časy, ve který jsou jednotlivý hideouty možný se naspawnovat. Takže ne, každý hideout se může spawnovat celý den. Některý hideout se může spawnovat třeba od 9 od rána do 5 do večera a podobně. Takže tam si, a tam vám bude jakoby svítit ten hideout, který je zrovna možný jakoby začít. O, tam byl vidět pěkný blesk teďka vzadu. A ten hideout, který je možný začít, tak ten bude mít kolem sebe takový bílý ohraničení, bude tak jako svítit. A no, potom je tady challenge maský kód, tak to ukážu, kde je možný chytit. Je to trošku spíš v těch vyšších oblastech. Bo tady z pohledu ty mapy severnější. Tak a jednak můžete maský, je to teda obrovská ryba, největší, takže to chytejte na ty lůry. A jednak můžete chytit tady v té části toho Oak Lakes Run jezera. A jednak taky tady takhle, v téhletý oblasti, v téhletý části pod Van Hornem. A nebo tady nad Van Hornem, tady v téhletý, v tomhletom kusu. Tam si pak pojedeme asi to chytit. Protože tam jenom jeden maský, takže to vidíme. Tak, potom tady máme tři zabitý hráče lukem ve free roam eventu. Jo, tak to je jednoduchý, teď jsem to řekl všechno. To je potřeba a ty PvPčkový free roam eventy jsou třeba Folded Hands, Railroad Baron a podobně. No pak tady pětkrát
Raspberry. Tak raspberries můžete nazbírat tady takhle na Great Plains. Na Great Plains, ale hlavně tady kolem toho lesa, ale před lesem. V lese už je většinou blackberry, takže před tím, než začne les. No potom, třikrát použít emote na hráče tady ve free roamu, takže to se dá, pokud jdete třeba do města, tam můžete použít emote na hráče. No a pak navštívit obchod v Rhodes. Tak to je taky jednoduchý. Stačí k tomu obchodu přijet, pokud je to butcher, nebo do obchodu, pokud je to třeba tailor a nějaký vnitřní obchod, tak vlez za dveře a hned máte splněno. Tak a to, co jsem říkal, tak tady takhle ta hranice, když vlezete do lesa, tam už je blackberry, ale když tady před tím ještě, když je spíš otevřená obloha, tak tady najdete ty raspberry. Tak, máme první z pěti. A já teda jdu najít další. Doufám, že tady budou, ale měli by. Tady jsem nikdy jako neměl nouzy. Tady se mně snad nikdy nestalo, že by nebyli. Akorát si je musíte najít. Nedostanete to zadarmo. Ja, jo, tady to jsem vůbec neviděl, ale naštěstí jsem je nepřejel. Což je dobře. Tady máme další dva ke hře. Takže jeden. Druhý. Už máme celkově tři, takže ještě dva. Takže raspberry najít a máme splněný challenge. A jo, tady je medvěd, ale to je ten malej. To je American Black Bear. A ten se bojí vás víc než by jeho. A on byl stejně... Stejně jenom jedničkovej, takže na to kašlu toho nebudu chodit stahovat z kůže. No a tady máme další dva keře, takže už splněno. A ten medvěd, jako když je trojkovej, tak se vyplatí vzít, ale jakmile je jedničkovej, tak to má, jestli 1,5 materiálu, 2, tak nějak kolem a to se nevyplatí moc. To je zbytečný. Tak, já jsem přemýšlel, kam by se dalo zajet. Na ty ryby, jestli ten Van Horn nebo ten Oak Rakes Run. Ale zkusíme... ten Van Horn. Tam je větší oblast. Myslím si, že tam bude víc. Tam má větší možnost se naspawnovat. Ta ryba. Tak jo, dojedeme tam. Doufám, že co nejdřív. Já to kašlu a pojedu tady do města. Já jsem se chtěl portnout z kempu, ale na to seru. To je... Ten kemp je dál. Tady... Ve městě už jsou, takže... Jenom dojet k tomu teleportačnímu místu. Označený kotvou a můžeme se portovat do Van Hornu. Což je taky dobrý, že přímo do Van Hornu máte port, že nemusíte vymýšlet nějaký kraviny, jak se tam dostat co nejdřív. Tak, tady máme Van Horn.
A v klidu. Tam jdeme. Takže já to označím, já to mám teďka někde jinde úplně označený, to nevadí, ale já si to označím tady, kde je třeba. To jedeme tam, to je fakt jenom kousíček. Pokud potkám nějaký hráče, tak na ně použiju ten emote, ale tady je to nějaký mrtvý, takže tady asi nic, to možná by bylo tak v potkání, tak v Sandený, v Rhodes. Ale ne moc tady. No a to je stejně, jak se dívám, že budu muset zajet takhle doleva. Tak, ještě kousíček. No a tady můžeme, myslím, v klidu zastavit. Roztáhnout prut a jít zkusit něco ulovit. Doufám, že bude něco k mání. Toto je lake. Lake nebo river. No zkusíme special lake a uvidíme. Ale jo, na masky. Je to na masky, takže lake. Protože masky tady máme chytat. A tamhle je velká rybka. Tak to jdeme zkusit. Už za náma plave. No tak. Tak znova. Teďka už by se měli chytit, teď se mě nalákal blíž. A už jich je tady víc. Takže teďka už by se měli chytit. Jo, a už to máme. Tak ještě kousíček a máme splněnou rybku. Tak dobrý, je to moc mě nepoodjela. Tak ještě jednou bude zápas. Teďka už ho musím vyndat. Jo, už ho máme venku. A jo, ale to není maský, sakra. Chybička se vloudila. Ten Northern Pike. Takže bude ještě pokus jeden aspoň. Na to, aby jsme dostali masky.
Doufám, že teďka tam bude už maský, ale nevím, nevím, nejsou si jistý tím. Uvidíme. Ona teďka pěkně přijela až ke mně. Což je super. A tohle je to jiný nebo ne? Jo. 9 kilová masky. Ty brďo, tak to je. To je teda pořádný macek. Jasně píšou, že velký ryby můžou být schovaný na koňovi. Jako uložený na koňovi, tak. Tak ji tam šoupnem. A dvě tam asi nenarvu, co? Bych chtěl moc potom. Ne, jasně, že ne. No a už mám jakoby chycený dvě ryby. A teďka teda můžete chytat jenom malý. Jenom malý rybky na to, abyste co nejrychleji splnili ten challenge. Že jich máte chytit 5. Takže mám tam už nasazený chleba. Jenom nahodím. Dáme si. No, to je úplně jiný systém tohle, to úplně jiná rychlost. A tady je taky perč, ten byl vlastně ve včerejších daily challengech. Já těch ještě plno nemám, tak ty budu sbírat. A teďka mě jedno, jaký ryby už chytám, takže to jenom vždycky někam nahodím, tam kde vidím, jak se čeří ta hladina. A hnedka tam mám rybu, takže to je úplná paráda. Další perč. Tak tady bude dobrá oblast asi aj na ty perče, když budou příště v challengech. Tak, super. Teď už by to mělo být splněné, jakmile tu rybu vytáhnu. Další péreč, no tak to je jasný. A jak to, že se mě to nesplnilo, zase zabugovaný challenge. Že tam nebyl požadavek na různý typy, a jo, já jsem debil. Jasně, tady máte chyceno lurem. Takže lur ne. Ne žádnej bait, takže musíte mít nasazený tyhle ty věci. A já si hodím special spinner, ten je na všechny ryby. A tady píšu, že teda hlavně na ty větší. Tak uvidíme, no. A doufám, že na to půjdou i ty menší rybky teda. Jo, na to jdou všechny. Což je super. Toto je bluegill, ale toho můžu vynechat. Teda vynechat, toho můžu zahodit, protože stejně bluegillu mám plný inventář.
Tak, je to asi něco menšího, to je dobrý, protože to aspoň rychleji vytáhnu. Ale perč, per. Tak toho nechám. A ještě poslední rybu. Dobré je, že ten, special spinner ty ryby jdou jak blbý. Takže fakt máte okamžitě, jak nahodíte rybu. A vidíte, dám aj jakoby třetí rychlost toho posuvu a stejně na to ty ryby jdou. Tak, pohoda. Máme splněný. Máme splněný náš potřebný limit. To bylo třeba na to, aby jsme udělali challenge. Tak a jinak já si myslím, že každý zvládne udělat už ten zbytek challengeu úplně s naprostou pohodou. Já vám děkuju za sledování, mějte se pěkně a čau.